Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Simíku. Dneska se zase vrátíme k našim monstrům a pokusíme se přivést na svět nějakého tvora, nebo možná netvora. Ještě nevím, jak to dopadne. To je právě to, co se doufám dozvíme už tenhle díl. Nevím, jestli za jeden díl zvládnem stihnout celý těhotenství, ale pokusíme se o to. Doufám, že vás dnešní díl bude bavit, určitě ho podpořte lajkem, pokud ano. Taky se těším na vaše tipy a připomínky v komentářích. A ještě teď se můžete zapojit do soutěže v předchozím videu. Jinak se hodně ptáte, kde se můžeme potkat. Teď úplně aktuálně se můžeme potkat 27. dubna na YouTuberingu v Praze a jinak se můžeme potkat na letních táborech 4Camps a to na všech turnusech areále ve Dvoře Králové, takže když tak se podívejte na 4Camps.cz a já se těším na to, až vás všechny uvidím naživo. Jinak se ke mně můžete přidat na Instagramu, tam aspoň můžete mít přehled o tom, co zrovna dělám a hlavně nezapomeňte na odběr právě tady na kanále. Jdeme na ty naše monstra. Jo, a je to tady. Ukaž, jo, Kučerovi. A tam je to malinkatá lahvička, která říká, že už je na cestě, miminko. No, jsem zvědavá na vaše ďábelské miminko. Třeba bude úplně ku podivu hrozně moc rozkošný, já v to doufám. Yeah! Ahoj, lásky, jak se máte? Ono je to miminko už na světě. Jak to? Ahoj, miminko. My jsme přišli od celý začátek a jsem tak úplně v šoku. No to nevadí. Tak to nám vlastně ušetřilo dost práce, že? Tak naopak se teď... co jste mě převezli, jako? Řekněte mi, jak se máte rádi a takhle, o to mě teď zajímá. Milovat se v šatníku. Vy máte šatník? Počkej, to je tady ta skříň pod tím, viď? To se vypadá jak výtah. Tak to je šatník, dobře. No, já se z toho budu ještě chvíli vzpamatovat. Každopádně máte to tady hrozně moc malinkatý, úplně pidi. Hele, tady by šel udělat pokojíček. Že jo? Tam se úplně krásně vejde dětský pokoj, bude to mít takhle jako založnic. Jako jsme to odpluli. Budete ho mít takhle jakoby založnicí a konec konců by mohl být vchod tady druhej sem. A kolik máte? Vy nemáte moc peněz! O můj bože! Tak možná byste měli i začít chodit do práce. Aspoň tady, já jsem si připomněla, jak se jmenujete, jasně, Honzík Svoboda a tohle to je Miroslava Kučerová. A vidím, že se máte úplně mega moc rádi. Když kliknu takhle na Míru, tak vidím, že i ona má Honzíka ráda, je to skvělý. Richard Kučera, to se ti vygenerovalo samo jméno. Dobrý, abych mezi Miroslavou a Honzou bych nevybrala lepší jméno. Richard má pořádný hlad, pokud ho brzy nenakrmíte, obdaberou vám ho. Jak to jako myslíš, pane bože? My jsme to miminko teď co tva dostali. Nakrmit kojení. Já jsem už úplně zapomněla, jak je strašně těžký v této hře mít dítě. O své naddovednost vaření, Miroslava. A i mamu. Skvělý. Hele, dosažena první úroveň dovednosti rodičovství. Jako takhle jo, naše monstra. Nám se to nějak jako začíná komplikovat. To měla být úplně obyčejná random genetics challenge. Akorát, že prostě teďkon jsme měli za úkol vytvořit to dítě a udělat z něj jako hezký dítě, ale my prostě potřebujeme, aby vyrostlo. Nevím, chcete jako, aby rychle vyrostlo, ale nejdřív se o něj musíme postarat, jo. A pak mu zkusíme teda udělat dort, jo. To by šlo, ne? Počkej, musíš ho pohoupat dobrý, ale vyměníš pravou plenu. No, to je teda práce. Hele, Honzika pošlem do práce. To by jako bylo asi podle mě úplně dobrý. Pojď prosím tě registrovat se na ministerstvu. Ne, najdi si práci, Honziku. Nebudeš tady takhle toto. Pojď se má zlet s miminem. Udělej hloupej oblečej, pojď se o něj trochu postarat. Zavrkat? Zavrkat jako, že na něj budeš vrkat, nebo jako, že ho donutíš krkat. To znamená zavrkat. Honzo, co by se mi na to herec, no člověče, tohle jsou vlastně teda práce, kam můžeme s tebou, tak detektiv, herec, lékař, vědec, ale pak tady máme úplně zajímavé věci, jako třeba vůbec nic se mi k němu nehodí, zločinec, ale tak jako nevím, podle mě Honza je hrozně hodný kluk, naopak, jako stylový influencer, asi, hele ten sportovec by, člověče, Honzo, nechceš být sportovec, jsi takový velký, to ti půjde, já si myslím, že sportovec je úplně dobrý, já od vás hlavně totiž budu potřebovat vědět, jestli budete chtít se s touhletou rodinkou ještě setkávat, anebo jestli to uzavřeme právě jako tu random genetic challenge teďkon s tím, že se dozvíme, jak vypadá dcerka a uděláme dcerku. Já furt zafixováno, že musíme udělat dceru, vůbec nevím, jak jsem na to přišla a přitom je to docela pěkný Richard. No, takže prosím vás, uděláme hezkýho syna a jestli se s rodinkou budete chtít ještě prostě někdy setkat, nebo jestli to ukončíme. Ha, mít narozeniny, už je může mít, jdeme na to, pojď tady to miminko. Je, a počkej, můžeme se podívat, počkej, shiftka, tady jsem to zapomněla, co tady bylo shift, tabulátor, jo, a právě teď jsme miminko.
což je by the way docela děsivý, ale my jsme právě vyrostli, asi už, nebo? Jo, už roste, a Richard vyrostl. Patuláta, celé dny tráví hraním s hračkami, průzkumem světa a učením se komunikace pomocí slov místo nářků. Patuláta se mohou začít učit dovednosti, které jim pomohou v budoucnosti. O můj bože, to je skvělé, teď bychom měli vybrat nějakou andílek. Citově vázaný, věčně nespokojený, zvídavý, divoký, okouzlující, bláznivý, nezávislý. Ho, Richard Kučera. Nezávislý znamená, tato patuláta milují svobodu a neposlouchají povely pečovatelů, to nechci. Bláznivý, střelená a zvědavá, tak to je moje batole, naše. Ho, o můj bože, co jsme to udělali za obludku? Ukaž mi ho, neschovávej se. Tak to je ukrutný. To je ukrutný. On je úplně skvělej, on je, pane bože. To si děláš srandu. Hej, ukažte mi ho nějak. To snad. Já vůbec nechci, aby nikdy vyrost, on je úplně sladký. Nebudem ho nutit růst, hele, osvojená dovednost pohyb. Patulata, která se věnují pohybu, jsou v něm opravdu dobrá. Dovednost pohyb jim umožňuje rychleji chodit, běhat, šplhat po schodech a tančit. Tančit a tančit! Vylepšit si můžete chozením, stavěním skládačky, tančením, zápasením s dospěláky, oh yeah! A taky chozením skrz tady tu věc, to asi ne, tu prodáme. To by bylo dobré, prodat věci, které nepotřebujeme, proto, abychom mohli koupit věci, které potřebujeme, protože máme 16 simoleonů, máme tady batole a prostě a jednoduše nemáme pro něj vůbec nic, takže co je tady jako, tohle asi potřebujeme všechno, leda, že bychom, ne, potřebujeme tady všechno, tu skříň možná nepotřebujeme, ale jinak fakt je to tady teda jako úplně to nejnutnější, tohle nejde prodat, ho, to jde prodat a dítě už máme, takže to nepotřebujeme, takže jsme to prodali, je to úplně dobrý. A teď konci, já nevím, jestli ta romantická atmosféra je taky nutná, ale nejdřív teda se podíváme na ten dětský pokoj a vybavíme ho. Uka, ze mě už je zase mistr klikař. Tak, teď jsem se proklikala tam, kam jsem chtěla, přestala jsem tady šílet. Tak hele, pokojíček, postýlka, blablabla, co je pro batoláska úplně? Pouze pro batolata, hele, tady je krásná postýlka pouze pro batolata, to je přesně to, co potřebujeme. Jo, tak já to vypadá dobře. Energie jedna, jenom jedna energie, tohle taky je. Ale to super, stojí 160 simoleonů, takže snad to nebude tak drahý ta výbava pro ty batolátka. Co dáme Richardíkovi, která z těch postýlek je tahle hazoučka. To je rostomiloučka, pání. Ale ještě teda nebudem přestavovat, protože to bychom úplně asi nezvládli. Tady to trošku nějak... skřínko jedna. Takhle by to mohlo být a tohle dáme semka. Přemýšlím, jak to bude úplně žužo. Nevím, ta postýlka by mohla být takhle u zdi, jako u ní. No, tady toho moc nevymyslíme, jako. Sem ti můžem dát méďu zlato, který popravdě ani nevím, jestli je určený jakoby pro děti. Snad jo. Tak a co všechno potřebujeme? Hele, pro batolata noční. No, to se ti bude hodit k očím, tenhle se nočník krásný. No, tam ho dáme. Co potřebujeme dál? Přerostný náprstek. Oh, to asi ne. Jo, židličku, aby si mohl baštit. To by asi nebyl úplně špatné. Tak, tak jo, tak ti vybereme tady v téhle barvičce a baštit budeš dole s rodičima. Jo, a ježiš, jak se to sem bude krásně vejde. A nejdou ty věci trošku jako přebarvit, že bychom. Oh, to jsem nechtěla, počkej, přebarvit to chci. No, by to vypadalo trošku jako přívětivějš. No, přece jenom je to tady takové hrozně pochmurné. Já jsem to tady vlastně i tak koukám ladila jako záměrně původně. Jakože by ale bylo fajn, aby to nebylo tak děsivé, hruzostrašné a tak jo. No, koukej, hned je to lepší. No, tohle ne. No, ryžové. To jsem se nechala trochu uníst, ale tak. To nevadí. Nevím, jestli... No, je docela lepší, ne? Co? Já myslím, že je to lepší. A tady ta skříňka by nemohla být světlejší? Jo, dobrý. Necháme jít tu světlou. Počkej, a ty schody? Ty třeba nejdou vyměnit? Nejdou, to je škoda. Tak všechno to úplně rozsvítíme. No koukej, ono do tomu stačí změnit barva a vypadá to hned úplně jinak. Tady to jsem teda schválně udělala předtím zelený, ale teď mi to přijde jako trošku moc děsivý. Škoda, že ta podlaha nejde vyměnit. Postel myslím v pohodě, tady tu skřínku teda taky hodíme do světla. Co dalšího potřebujeme? Nějaký hračky určitě. Oh yeah. Tak. Co by se ti tak mohlo líbit, takový mini domek, to je mini domek úplně veliký. Vy máte dost velkou zahradu. No, kolik že stojí, prosím tě, já nevím, jestli je to úplně nutný.
Ale tak jednu hračku si tady na zahrádku snad můžeš dopřát. Doufám. Co dalšího? Paní Mňauková, paní Mňaukovou musíš mít, ta je žužová. Dětský bazének, tak jo. Tak ještě jednu věc, taky to není jako nejnutnější na světě, ale budeš rozmazlené dítě prostě. To se nedá nic dělat, jsi náš, ještě ti dáme tady skládačka, malý učitel. No a já doufám, že je to všechno, co potřebuje. Potřebuje jíst, potřebuje se vyprázdňovat, potřebuje spinkat, to je snad jako to nejnutnější, ne? V tom případě nám zbyly ještě nějaký peníze, takže tady můžu přece jenom změnit tu podlahu trošku. No, tady změním, je to docela drahý, no tak nejdřív prodáme bazén, to asi nemá. A do koupelny dám úplně to samou a bude to úplně dobrý. Tak jo, a tady taky, tak jo. Je to takový milejší, ne? To takový hezčí. Jdeme se vrátit každopádně do hry a zjistit, co dalšího nám teda chybí. Jenže on je prostě sladký, úplně mega sladký, úplně koukej, taková panenka, čaký, co zářivýma očima. A my už za něj nějakým způsobem můžeme hrát. Teď konce jako batolátko. Batolátko, pomoc kostkami skládat. Já jsem za ty batolata snad vůbec ještě nehrála, to je docela dobrý, co? Jdem na to. Já nevím, jestli teďkonc by si i Miriam mohla najít práci, hele, ale mě ho baví pozorovat, jako musím říct. A ještě ke všemu můžem koukat za něj. Oh, stavíme kostky! Oh, paní Mňauková na nás kouká. Oh. Tatínek. Co, jdeš si se mnou hrát? Dosažená první úroveň dovednosti rodičovství si mík Jan, teď může chválit dětské chování a přimět děti, aby uklízeli. Také může pokárat za nepěkné chování, buď je požádá, aby danou věc nedělali, nebo je prostě seřve. OK. Ale podle mě je to úplně dobrý, jo? Co? Úplně sladké. No a co teda, Miriam, nechceš taky chodit někam do práce? Nevím, zvládne to doma sám nebo ne? Malej, co? Ještě asi. Ještě ho nebudeme posílat nikam, nikoho, radši. Mám strach? Mám strach, aby nám ho nevzali, přece jenom už se nám to stalo jednou. S Lukasem. Tam byl taky tak roztomilý, pamatujete? A tady si můžeš hrát, akorát hrát s panenkami, aha. A tady požádat o umístění do dětského bazénku, to je dobrý, jo? Ale teďkon, jako takhle jo, já bych ho teda ani neměnila, jsem chtěla říct aktuálně, protože je prostě úplně přeslazený, ale nevím, proč pláče, proč? Prostě potřebuješ brečet. Dobrý, pak člověk někdy má, že prostě potřebuje vybulet a pak je to úplně dobrý, jo? Ježiš, jak úplně tou držtičkou, ne, tady, jak s tím hejba, úplně, zlatíčko, ježiši, kde maminka, pojď ho obejmout, zkontrolovat batole, ho ne, mu díky, přestaň jí zlato. Já mohla bych se postarat o to, co potřebujete. To by možná nebylo úplně špatné. No koukej, tak ježiši, tu držtičku, co? Počkej, už je za tou mamina, už bysme jí mohli pomalu převlíct, co myslíte? Já. To je sladě už. Má i hezký hlas k tomu. No, to je takový prdělá, výborný. Číst knihu, pojď mu číst knihu. Nebo rozradostnit den, budeš milá. Když jsi taková šťastná, tak by taky mohl být. Úplně dobrý. Tak jo, můžeš mu číst knížku. Co jdete dělat? Počkej, ty si něco sama tady, vy jenom koukáš na něj. Tak mu jdi číst knížku, já se podívám, on nic nepotřebuje, on se má jinak hrozně dobře, takže to přepadla jenom nějaká, nevím, asi se mu nelíbila kostička nějak. Ježiš, on je sladký. To je ten nejhezčí netvor, jaký jsme mohli mít prostě. Skvělý plně. Já umírám. Ale už druhá úroveň dovednosti rodičovství. Super, super. A tady pan táta se nemá nějak dobře znuděný. Ty jsi znuděný a nemůžeš si tady jít hrát se svojí rodinou. Nemůžeš se k ním nějak přidat. Stát se nejlepšími kamarády. S Mňousem? S Miriam? Počkej, ty tu miluješ. Počkej, pojď. Lásky plně obejmout. Richard si osvojil dovednost představivost. Počkej, já se podívám, jak to vypadá z pohledu Miriam. Jo, a ona zrovna dočetla. Ale můžeme aspoň pronásledovat Richarda. Kam jdeš? Jo, potřebuješ se dát trochu dokupy, holka. A Richard je jinak, teda vlastně Honzik, ten je jinak v pohodě, malej, ten je úplně hravej, ten je rozdivočelej, super, chce blbnout. Ježíš, a jo, ty jsi upír. On je upír. Já jsem na to mohla zapomenout. My jsme se tak dlouho neviděli s touhle rodinkou. Fakt, má dva body, tak se na to jdeme podívat. Dva body, takže netopíří forma, rozpoznat osobnost, je takový k ničemu, zakouzlit halucinace, věčný přístup, jako nikam moc nechodíme, zlato, student okultismu. No, tak možná, že ta
netopíří forma. Aktuálně může být jako zajímavá. OK, tak to znamená, že brzo budeš potřebovat někoho vypít. Třeba bychom mohli jít sem. Hej mě s tím, bože. Ahoj. Přátelské představení. To je Kevin? Jo, to je Kevin Freedom, ty jo, ten je vyhublej nějaký celý. Tak, tatínek jde pozdravit Kevina Freedoma a jde ho přimět ke svolení pití zhluboka. Mrknu rychle na malýho, malý si hraje sám, to je super, maminka ta už spinká a Honzik se jde napít Kevina. Ale on se s ním jde nejdřív povídat. Cílem se nehraje, nech ho. Richard dosáhl už druhé úrovně dovednosti představivost. Je šikovný, je talentovaný ten kluk. Cože, jak to vypadáš? Tak to je ukrutný, že jo? Hustý. Dobrý, tak jo, tak ty se máš tak úplně čelek světu a tak. A kdy jdeš do té práce, zlato? Za 8 hodin. Tak to je parádička. Měj se krásně, pa. Tak fajn, tak co malej? Malej ten je úplně výborný, jako. Hele, drži se, dojdi na základ, pomoc na noční. Ty neumíš ještě na noční. Táta ti s tím pomůže, už jde domů. Ten už to tady vyřídil všecko. Tak počkej, učit si Míka Richard chodit na noční. Už běží, neboj, už běží. Tady už to má vyřízený venku. No jo, už běží. Je ty se chce čůrat, nebo jak to jde, proč? Asi o co? Táťka už běží a pomůže ti s nočníkem. Ježiši, ale jak to vypadá? Kam jdeš? Mu pomoc co? Mluvit? Hele, ty jsi to nepochopil. Žádný mluvit. Pojď, pojď ho vzít na noč. Kam jdeš? Gleby. Prý. Tak tohle je můj kamarád Kevin, toho jsem teď zvysel a až budeš velký, tak to budeš třeba u mě taky. Vidíš, bude upír nebo nebude, jak to poznám? Jde to vidět už u batolat nebo není? Už bych měl opravdu jít. Dobrý, Kevine, tak se měj, díky. OK, tak jdete na ten nočník nebo co? Jo, už jdou na to, kluci. Tak. Jsem úplně napjatá teda. Dobrý, je tam. Osvojená dovednost nočník. Když se batolata naučí chodit na nočník, už nebudete muset řešit ušpiněné plenky. Dovednost nočník umožní vašim simíkům chodit na nočník. Dolepšíte i tím, že nějaký dospělý bude batolata trénovat. Dobrá, dobrá. Já jenom tady poprosím tatínka, kdyby se mohl převlíct tady z té podivné formy. Skrýt temnou formu, prosím, tohle je vážně pecka. Ježíš, tomu malému to trvá. Asi to ještě jako úplně neumí. Ona si úplně nechápe, co tam po něm chceme. Já to trochu zrychlím, ale i to zrychlení trvá dlouho. Ha, konečně! Dobrý, tak to jsem ráda, že už to máme za sebou. Super, super, super. A teď je spinka, zlatíčku, moje drahý. Pojď spinka, tak. Ježiš, ty máš sladký pyžámko. Ty máš brýličky. Takový andílek. Yeah. Tak ten mě rozsekal. Tak to jsem fakt nečekala, že budeme mít takovýho miláčka překrásnýho. Takovejhle bobludek naši. Pojď ty, pojď taky spát, sice teda nejsi zrovna unavený a vlastně jsi upír, takže konec konců co, ale teda za mě nadšení totální. Tak to je pro dnešní díl všechno, ale jenom na vás, jestli budeme mít v příštím díle ještě batolátko a budeme se trošku snažit si zbelebit ten byteček. Možná bych převlíkla i naše monstra, aby vypadaly trochu líp, a nebo jestli budeme pokračovat vlastně jenom v tom úkolu, který ten Genetic Random Challenge zadává, a to teda, že necháme virus našeho kluka a jenom ho předěláme do krasavce. Myslím si, že by to byla možná škoda, ale jak říkám, je to na vás. Napište, jak vás to baví, jestli to chcete protáhnout, a jednou za čas bychom se k tomu zase vrátili. Každopádně doufám, že vás dnešní díl bavil, jestli ho určitě podpořte lajkem, sdílejte ho, budu moc ráda, moc mě to podpoří. Nezapomeňte na odběr, jestli ho ještě nemáte, zaškrtněte si upozorňování, ať vám přijdou. A já moc doufám, že od příštího týdne už videjka začnou vycházet pravidelně. V pondělí se můžete těšit na další videjko od Ozzy. Věřím, že se vám bude líbit. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj!